Dobrý den, jsem Martin Zulák a vystudoval jsem klasickou medicínu a stal se tedy lékařem. Ve svém příspěvku bych chtěl říci, že klasická medicína léčí převážně samotné tělo a my se tady scházíme kvůli alternativní medicíně a postupům, které tak nějak se vyvinuly na pozici cítění samotných terapeutů a mnohdy až následně se rozvíjejí vědecké důkazy. Ta klasická medicína využívá k léčení léky, přístroje a další pomůcky. A ta alternativní se právě snaží respektovat přirozené procesy v těle. Nesmíme ale zapomenout, kromě tělesných aspektů, také na psychosociální faktory vzniku nemocí. Vnitřní postoje pacienta, takzvanou psychosomatiku. Té se věnuju já a tento obor má zastání nejen v Německu, kde jsou psychosomatické kliniky hrazeny z veřejného zdravotního pojištění, ale například i u nás je akreditovaným oborem a také má výsledky ve studiích. Těch studií je ohromné množství, takže v rámci ostatních kolegů, kteří tu vykládali své příběhy, bych vám taky prakticky vysvětlil příklad, například opakovaných zánětů močového měchýře u mladé pacientky. Opakovaně chodila ke svému urologovi, kultivovali vzorky moče, dávali cíleně antibiotika, přesto se záněty pořád opakovaly. Tudíž k této klasické medicíně připojili i prvky alternativní. Pacientka užívala brusinkové tablety, na doporučení pila bylinkové čaje. A toto spojení klasické a alternativní medicíny můžeme pojmenovat jako komplementární medicínu. Pacientka teda využívala antibiotika na předpis a rovněž užívala bylinky. Četnost zánětu se snížila, ovšem nevymizela. S pacientkou jsme teda se spojili a poté jsme spolu hledali psychosomatickou příčinu, protože, jak jsme si říkali, musíme trhat i z kořeny. A ty kořeny spočívaly v nespokojeném mileneckém vztahu, kdy chtěla mít sex s milencem, ale nemohla ho mít kvůli bolestem při zánětu. Nechápala tomu proč a nakonec jsme došli k závěru, že ho vlastně nemiluje. Chce se jen sexuálně uspokojit, ale necítí hlubší lásku. Chce zaplnit prázdné místo mužem, protože se cítila osaměle. Došli jsme k traumatu od jejího otce, a to když byla malá a opustil rodinu. Tedy tato pacientka kromě léčby těla užíváním léku či bylinek léčila i svůj vnitřní svět a emoční bolesti. Na tomto příkladu právě chci ukázat, že nemoc má více rovin než jen tu tělesnou, kterou můžeme ovlivnit fyzikálními metodama nebo lékama, ale i tu emoční, myšlenkovou nebo vzorce našich chování. Stále jsme nepřišli na všechna vědecká vysvětlení různých alternativních metod, ale to neznamená, že nefungují. Pouze jsou nám skrytá a právě můžeme doufat v různé vynálezy dalších, například elektropunktura, kde objevuje dráhy, které kolega právě již zmínil, které jsou akupunkturní, které nemáme jasně dané, ale přesto tam mohou být. A to, čím se ještě já vlastně zabývám v té psychosomatice, je už jakási ta spirituální otázka dál, proč mě se vybírá ta nemoc, proč se mi to stává stále dokola a dokola. A tím už narážíme nejenom na jungovskou psychologii a podvědomí jako jednotlivce a kolektivní podvědomí, ale rovněž i na traumata jedince, i na traumata kolektivní a tak dále, která vlastně mají souvislost nejen se zdravím nás jako jedince, ale se zdravím celé naší společnosti a rozvoje do vyšších sfér, tudíž právě i sociální důvody, ekonomické důvody, to všechno má vliv na naši vlastně zdraví a naši tělesnou schránku. Já mám radost teda, že se můžu připojit k tomuto kongresu a ukázat tak, že nejenom ve světě, kde mají integrativní nemocnice a zabývají se už i naturopatisticky obory při univerzitách, tak i u nás v tuzemsku už máme tendence k tomu spojit všechno, co víme, bez ohledu na ega různých papalášů.